Určitě diváci všichni za plenty, poprosíme diváky, aby šli mimo a mimo areálu, mimo běžeckou dráhu, ať se něco nestane. Poprosíme všechny diváky, než odstartujeme další stůl. Hradec, pojďte se na ně podívat. Hradec je na dráze, okres Plzeňík, voda náběr. Je tady voda do stroje, je tady devátá sezóna tohoto rozběhová strojnice. Stává do stěnu, nedělá na vodě.